Zdravím vás, přátelé. Vím, že jste asi čekali, že dneska zase vyjde nějaké lore video třeba z Resident Evilu nebo z Bioniclu, anebo třeba i z toho Pána prstenů, kterého jste si odhlasovali jako novou sérii. Ale tohle video bude spíš informační, ale důležitý, protože já jsem začal pracovat na tom Pánovi prstenů a mám ho předchystanýho, nebo začal jsem na něm dělat už dřív, než jsem začal s tou anketou, ale abych tak nějak byl schopný to video vydat v takové podobě, v jaký bych chtěl, tak to bude chtít ještě nějaký ten čas. Takže aktuálně bych řekl, že teď zkrátka dobře, tenhle týden jsem v podstatě strávil tím, že jsem rozebíral historii celého Pána prstenů, protože jsem zjistil, že byla ještě asi tak čtyřikrát komplikovanější a podrobnější, než jsem si původně myslel, přičemž já jsem si byl vědom toho, že je velmi komplikovaná, že ten svět je fakt extrémně komplexní, ale je to ještě větší extrém, než jsem si myslel, v dobrém slova smyslu, protože ten svět je opravdu úžasný, takže bych to nerad nějak jakoby zkazil tím, že to bude nějaký neúplný nebo něco na ten způsob. Takže zkrátka a dobře, teďka během podzimu bych rád dodělal to nejzajímavější, co nám ještě zbývá v sérii Resident Evil. Něco málo se nám ještě najde, ačkoliv už tam toho není kdo ví kolik. A taky ty nejhlavnější věci ze světa Bioniclu. V tomhle bych jakoby chtěl, tyhle dvě série bych teďka chtěl jakoby dojet během podzimu. Ne úplně, v tom Bioniclu se bude dát pokračovat a i potom později, protože je tam toho pořád docela dost, o čem se dají ty videa točit, ale nějaký ty nejhlavnější věci bych chtěl sfouknout teďka ještě během podzimu. A s příchodem zimy plus minus bych začal toho Pána prstenu. No a po novém roce potom mám nachystaný další velký projekt, který by v podstatě se připojil k tomu Pánovi prstenu a jeli bychom sérii Pán prstenů a něco velmi temného a velmi zábavného, dle mého názoru. Ale myslím si, že tam bude lepší, když se necháte překvapit. A já doufám, že se mi to povede nepokazit. Každopádně vám všem děkuju za vaši obrovskou podporu. Omlouvám se, že tenhle ten týden nebylo pořádný video, ale zkrátka dobře, snažím se teďka nachystat videa na další týdny, tak aby to pokud možno stálo co nejvíc za to. Hlavně, až bude nachystaný ten Pán prstenů a ty další velké série. Takže ve zkratce, během podzimu teďka dokončíme Resident Evil a to nejpodstatnější z Bioniclu. S příchodem zimy začneme Pána prstenů a po novém roce nás čeká ještě další hodně velká, hodně zajímavá a hodně temná série. Já vám děkuju za zhlédnutí, díky za vaši pozornost a podporu a doufám, že se uvidíme u dalších videí.